Ještě neznáme. To je jedno. A tam nás někdo bude chytat, někdo nás tam vytáhne, víš? Jo. No ano, vše. A budete tak nějak poblíž, co když se zabijem? Nezabijem, prosím tě. Jo, zabijem, ten pán se zabil, jako. To je jinde. To se mám jako držet, nebo jako Držet, on? no. Zabil jste taky. Tady se taky chyťte, no. Tak jedem. Jo? Tak jedeme. Pěknou cestu. Jo, díky. Ježiš, já ty vynávíš. Ty vole, to nenávidím, ty vole. Já tě nenávidím. To je bomba. Která nedostala.